Dobrý den. Já se tady kochám na krásné bylinkové zahrádce. Vnímám tu krásnou energii léčivou všech těch bylinek, co tady vidíte možná za mnou. Tady přede mnou šišák bajkalský, kousek za mnou lichořežišnice větší a tam vidíte i echinacou, úžasnou indiánskou léčivku. Já bych vám, když už jsem tady, tak a kochám se, řekl něco více tady o té úžasné bylince s těmi modrými květy a šišáku bajkalském. Je to bylinka, která je hodně populární v poslední době jako adaptogen, ale osvědčila se i třeba během covidu. Ukázalo se, že šišák je velmi silné antivirotikum, jedno z nejsilnějších vůbec, co známe. A co se týče toho adaptogenu, tak adaptogen vlastně znamená, že to je bylinka, která nás adaptuje na nějaké stresové podmínky nebo větší fyzickou zátěž. Takže myslím si, že šišák bude taková i bylinka budoucnosti, protože budeme asi pracovat hodně dlouho, budeme potřebovat výkonní až třeba do 80 let. To samé platí i pro naše kognitivní funkce, psychické schopnosti, takže pokud se budeme chtít třeba vyhnout Alzheimerově nemoci, tak určitě tady ten šišák může být dobrou preventivní bylinkou, aby nám to myslelo ještě třeba ve 100 letech dobře. Šišák je výborný třeba i při nespavosti, zlepšuje spánek. Já ten šišák používám výtažek v Elixiru Botanics. Používám to i právě v této směsi s dalšíma bylinkama na problémy s kůží, klouby, svaly. To je taková hodně univerzální bylinka a podle mě o tom šišáku hodně uslyšíme, protože je to opravdu ještě neprobádaná bylinka. Ty účinky jsou tak široké, že možná teprve v blízké budoucnosti zjistíme, co ten šišák všechno dokáže. Takže má oblíbená bylinka a proto jsem tady teďka u ní a ladím se na tu její úžasnou pozitivní energii. Tak příště si zase povíme třeba něco o těch dalších úžasných bylinkách. Tak já vás zdravím z krásné zahrádky a přeju vám úžasný den a sluníčko, ať nám vydrží ještě, načerpáme nějaké vitamíny na zimu. Tak mějte se krásně.